Fajn, fajn. Experimentátoři si vzali nějaké své lidi, které si ohodnotili, aby jako nebyli příliš oškliví nebo nějaký extrémně krásný, a poslali je na kampus ke studentům a studentkám a položili jim jako jednoduchou otázku. Would you? A první se ptali buď to na kafe, jestli by si ještě na rande. Druhá možnost je, že jenom se řekli, shledávám vás velmi atraktivními a šli byste se mnou do mého apartmentu, do mého bytu. A ta poslední byla explicitní výzva, šli byste se mnou do kostela. A byly to buď to ti kazatelé, byly buď to ženy, anebo muži, kteří tam byli nastrčení. A ten experiment se odehrál někdy v 70. letech. Ale nemůžu být publikován, protože ty výsledky se nehodily do paradigmatu v těch společenských vědách té doby. Tak trvalo nějakých 10 let, než ho tedy submitli do žurnálu a vstáhli to na epidemii AIDS, kdy museli si jako ad hoc domyslet, proč teda je to zajímavé to publikovat. No a co si myslíte, kdyby vás tady na Albertově potkala nějaká krásná dívka nebo krásný muž, v závislosti na vašem pohlaví a předpokládáme teda, že máte nějaké heterosexuální preference, no a řekli vás, že vás to jako vydávají, jak chodíte, jak vybíháte ty schody s Albertova sem nahoru a že by s vámi chtěli jít na kafe. A tak už ne. Tohle zelené znamená, že zve muž ženu. Je to zhruba 50%, takže to celkem velká šance. A pokud zve žena muže, tak je to taky 50%. Oni měli tak velký vzorek, takže to je zhruba stejné. Každý druhý. To je celkem velká úspěšnost. A teď co si myslíte, že se stane, pokud teda ta would you bude stejná, ale budou místo na kafe zvát do svého bytu. Tak nápady, co byste vy třeba řekli, co by vás nadprůměrně... Nižší to bude. Pardon? Nižší podíl. Vyšší podíl. Nižší podíl u koho? U obou. Nebo nejlepší. Můžu, když se můžu tak nižší, ovšem možná vyšší. A třeba nějaká žena taky k tomu dodala nějaký názor. Na vás, prosím. Vlastně souhlasím. S čím? S tím, že když bude zvát žena, tak víc může být už mým žen. Takhle to dopadne, když nějakých 6%. A když jsme tě na muže. Tak jsem se trefil. No přesně tak. No, někdy ty intuice mají svou roli. No a teďka poslední věc, že když teda zve jako rovnou do kostela, tak no, právě že když jsme muž, tak žádná žena, ale když jsme žena, tak je to ještě více těch mužů. A samozřejmě replikovali to znova za nějakých 5 let a nebylo to na kampusu, ale v nějaké knihovně a dopadlo to úplně stejně, s tím, že nějaké půl procenta jsem tam zápisek, máte velký vzorek. No a co to jako znamená? Znamená to, že máme jenom nějakou jako kulturní dispozici, to, že jako muži jako dobrovolně jdou s ženou do postele, kterou nikdy předtím neviděli, nebo dobrovolně, že 75% mužů a 25% jako buď to nemá čas, nebo... A zajímavé bylo, že pokud odpovídali ženy, tak jaká byla v tomto případě jako jejich odpověď, kromě toho, že řekli ne, tak co mohli dodat jako k tomu?
Facku. Facku. No, ale a to tak, to je takhle jako nonverbální sdělení, to je jednoznačné, ale většinou to bylo něco v tom smyslu, jako trochu si ze mě žerty, anebo to snad nemyslíte vážně. A co říkali muži, pokud řekl je něco typu, no víte, já jsem ženatý, zrovna teď nemůžu. A teď si můžeme se, jako, jaké je vysvětlení toho, tak buď to, že mám nějakou kulturu, kde je to jako v pořádku, to, že pokud muž má jako více těch extra pair population, tak jako je větší muž, a nebo že to má nějaký evoluční základ, anebo oboje zároveň. To je ten appetizer na začátek. A teď víme, že ohledný morfismus, tu sexuální se rozmnožující živočichů, tady jsou živočichové, tady starostné, co tam, minerály, tak existuje a má nějaký důvod. A když se podíváte na muže a ženy, tak co víme, že směříme a zvážíme, takže muži jsou o 80% vyšší než ženy, jak teří a třeba ne. Ale za to určitě jsem o 20-40% hmotnější než průměrná žena. A to samozřejmě znamená, že každý mě bude vyšší nebo vyšší, jasné všem. A to jsou ty rozdíly, to tam důvodí. Proč asi jsou ty rozdíly? No, taková ta odpověď, jakože no, tak to je jasné, proč jsou muži vyšší, protože mají delší kosti nebo něco takového, tak to asi nebude to správné proč, jaké si máme položit. A teď děláme výčet těch různých jako rozdílů a budeme se ptát, proč jsou. To, že muži mají větší sílu, třeba v armádě, kde jsou teda taky ženy, a ty úplně nejsilnější ženy jsou stejně silné jako 25% nejslabších mužů v armádě. A jdeme to tak, že ženy dosahují pouze nějakých 60% body strength, té vyšší části těla, a 75% té nižší části těla. Takže taky zásadní rozdíl. A je ještě víc. Samozřejmě, chromozom Y, že pokud se budeme někdy bavit o genetickém determinismu, tak ne teda v této místnosti, ale až polovina populace je nebezpečná tím, že je snad 9x vyšší riziko, že spáchají vraždu, že spáchají znásilnění. A může to chromozom Y, protože jsou to muži. A je to jeden z těch dalších faktorů, které mají jako důsledek ten pohlavní dimorfismus. A kromě, víte, že ty příčiny jsou jiné. Když jsem řekl délka kosti jako vtip, tak jsem to proč odvodil nějakou přímou příčinou fyziologickou. Teď jsem třeba zdůraznil chromozom Y, což je teda nějaká genetická predispozice. A pokud se budeme ptát o nějakých evolučních důvodech, bude řeč potom, tak kolik může mít maximální počet potom žena během svého života? Kolik si myslíte, že žena může být maximální vlastní dítě, nikoli adoptovaný? To jsem tady ještě jako několik těch, jakože jak od 16 do 32, to je bylo spočítané. 14. Jo, počet, jako od 16 do 32, počet žen, nebo ne, všechno jako těch počet dětí. Počet dětí. No, jsme zrušili demografii, tak. Ano, a to je úplně přesně, jak je možné, že jich zvládla 32. No, že brzo začala, anebo... Bohu vydržela. ono u té nejvýzplodné ženy to bylo tím, že ona jako odváděla, že rodila trojčata, takže jako, to je dost férno, ale pořád ten strop je, jako jsou jednotky až desítky. Kolik jako potom může mít muž? Nekonečně mnoho, no. Je to řádově více. Protože jaké jsou náklady muže do potomka? Jako nějakých 10 minut, 5 minut, závisí jako i jak kdo to má a kolik sežene těch potenciálních žen. Ale vidíte, že ty rozdíly jsou jako jasné, desítky a tisíce, takže ten reprodukční potenciál pro ty geny, které má nosič jako muž, je úplně jiný než naš to, co je v té ženě. Ale také muži a ženy mají nějaké jiné problémy v tom životě, adaptivní. Tím nemyslím, že jedni se perou na fotbale,
druhé si vybírají od toto, to nejsou jako problémy adaptivu. Tím myslím to, že pokud žena má dítě nebo samice obecně, můžeme to rozšířit na všechny primáty, tak dochází vnitřním oplodnění a má nějaké obligatory, nějaké nutné investice. Když dítě, to, co ta žena sní, tak musí o to něco víc sníst, to dítě z něčeho mohlo žít. A ještě navíc, to potom musí zase krmit, takže to ten muž dělat nemusí, to je jasné. Takže tam bude potřebovat jistotu nějakých zdrojů, aby jim neumřela ona a ten její potomek. No a ten muž ale zase má jiné ty reprodukční problémy, protože jak se v některých kulturách jako říká mama's baby, papa's maybe, česky jako matka jistá, otec nejistý, tak to je jasné, že až do dnešní doby, kdy teda nevěříte nějakou magii, tak správně určitě to mluví až teda genetice. A to otcovství není jisté. První věc, co tomu otci řeknou rodiče té jeho jakože ženy, že to dítě narozené se mu strašně podobá. Jak by se asi mohlo novorozeně podobat tomu otci, když jsou všechny jako stejně malé a ošklivé. A tu podobu jako naberou až do řádu měsící, až let. Ale je to právě ta pojistka, aby ten otec stále investoval do té matky a do toho dítěte a třeba ho nezabil. No jako třeba kůhu, nový ten jako lev, té smečky, tak první co udělat, zabije všechny mladé. Proč? No to je jasné. Víme, že ty geny řeší nějaký problém adaptivní, jak teda mít co nejvíc potomků, tak zabijou ty, které jsou jeho u lidí, je to jinak. Že jednak je to nejisté. A druhá věc, že na rozdíl třeba od šimpanzů, muž nebo samec teda nepozná kdy má ta žena plodné a neplodné dny. A navíc ta žena vypadá, jako kdyby ty plodné dny měla pořád. A je obrázek, který jsem vzal právě od pana Diamonda, který píše o jednak o primátech, o evoluční biologii. A je to známý autor Třetí šimpanz, to byla knížka přeložená do češtiny možná v 50. letech a Frenta to doporučuje třeba pro jeho sociobiologii. Kdybyste někdy měli příležitost, tak si určitě přečtěte. Co tady ten obrázek znamená? Co by nesne? Samice, to je samec, bonobo, šimpanz, člověk, orangutan, gorila. A tohle je poměrná velikost těla, to znamená, tohle jako je jednotka samice a takhle větší, nebo naopak stejný jsou samci. Tohle je zase jednotka pro samce a takhle menší, nebo naopak stejné jsou samice. Co znamenají ty šipky? A tady ty dvě kružnice, to si zajisté domyslíte, protože vás ještě spousta zbytků pubertálního myšlení. A to je velikost teda varlat v tělu. A co to znamená? Čím větší varlata, tím větší produkce spermií. A uvnitř teda ženy dochází ke kompetici, anebo nedochází ke kompetici těch spermií. Pokud ty svazky jsou monogamní, anebo naopak je jeden teda vlastník, varenu, jako třeba u těch goril, tak nepotřebuje mít hodně těch spermií. Tam prostě to jde jednou za období a má naprosto jistotu otcovství. Zatímco u takových bonobů, kteří v podstatě nedělají nic jiného, než že páří se, tak je ruční tlak, zvýší šanci paternity a to se děje právě většími velmi. No a tady tohle je taky zase relativní velikost prsou k celému tělu. Tady uvidí, jako ty sekundární flokarní znaky taky něco můžou signalizovat. Takže vidíme, že ty rozdíly jsou mezi pohlaví a teď se můžeme bavit, jaké jsou jich jako příčiny. A o tom právě budeme hovořit. Předpokládáme tedy biologii aspoň, že živé stvoření nějakým způsobem vznikly právě ručně přirozeným pěrem. A týká se tedy všech živočichů a člověka taky. Můžeme se bavit do jaké míry. Ale to, že máte třeba opozici palce vůči ruce, nebo že chodíte po zadní, z dopis, tak je samozřejmě nějakou adaptací a ten původ je z přírodního výběru. Rozhodně to nebude vliv kultury, že by se jako
naši předci nasavení řekli, no tak co kdybychom začali uchopovat nástroje jinak, nebo co kdybychom začali chodit po zemi. To samozřejmě, že ne. A pokud tady utvářá lidské tělo, jako třeba vaše játra nebo nohy, tak samozřejmě, že nějakým způsobem utvářá váš mozek. A pokud vaše chování nějakým způsobem souvisí s tím, co se děje ve vašem mozku, samozřejmě, tak je utvářeno právě přes tento střední prvek evoluce. No, a teď jako máme nějaké vlastnosti, které jsou cross culture, jako lidé, a nějakým způsobem se neučíme. Jako to, že by rodiče učili malé dítě, víš, jest bombony a ne salát, protože je tam více kalorií a zvýší svůj reprodukční potenciál. Samozřejmě, že to tady neprobíhá, ale naopak se malým dětem a obecně lidem říká, aby se nepřijde. Takže máme všichni chuť na sladké a na slané. Stejně tak se třeba bojíme výšky, máme strach z zvířat a tak dále a tak dále, ale ne z těch věcí, kterých bychom se měli obávat, ne z to třeba přicházet v ulici, aniž bychom se rozhlédli, jestli nejede tramvaj. A nebo třeba jestli koberec je na podlaze dobře upevněn, abychom na něm neuklouzli. A jak se to dá tedy měřit? Samozřejmě, že můžete s lidem zeptat se, jak je vysoká věž, se spodu vám řeknou x metrů, když toho člověka postavíte nahoru na tu věž, zeptáte se ho, jak je vysoká tahle věž, tak vám řekne x plus y, a to y je rozdíl nějakých metrů. Takže nám připadají třeba výšky jako nebezpečnější vrchu, což je nějaká adaptace vůči tomu, abychom se nezabili, když půjdeme někam šlohat po stromě, nebo tam někam se srázu, abychom byli obezřetní. Stejně tak jako to, že máme rádi kalorické jídlo, je taky evoluční dědictví. No a teď někdo může namítnout, jakože no, ale přece těch zvířat to je naučené, že někdy vám řeknu, podívej, tohle je třeba krokodýl, ten tě sežere, a tohle to je pudl, ten tě nesežere. A je to naučené, samozřejmě, do nějaké míry, ano. A když si vezmeme šimpanze, tak je pro ně daleko snazší se naučit bát hada, které, když vidí, že ostatní hážou po hadovi kamen nebo placky a utíkají před ním, tak se naučí bát se hada. Ale kdybychom vzali cvičené šimpanze a ukázali jim, jak se bojí melounu třeba, tak samozřejmě, že ten druhý pozorovatel se nenaučí tak rychle bát se melounu, jako se bojí právě toho predátora. Stejně tak můžeme udělat pokusy třeba na lidi, že vezmu nějaký obraz, nebo třeba dělám zátiší a strčím tam hadici a zalévám jako hada. Je daleko snazší pro člověka upozorovat tu hadici, tvar hada, v nějakém prostředí, než nějaký jiný tvar, třeba krabičku. A proč? Protože je to stejně to vůči svých prostředcích, kteří byli tady selektováni na to, aby se báli těch nebezpečných hadů a ne nebezpečných melounů. No, a když se ptáme na nějaké psychologické fenomény, jako třeba na žárlivost nebo na mstivost, tak můžeme na to použít tady ten evoluční pohled. Někdo řekne zase, jako přece žárlivost, to je tak jako fenomén, který se naučíte z knih, že si přečtete román, pak si řeknete, aha, tak když žena chodí za sousedem, tak by mi to mělo vadit. Samozřejmě, že to tak není ve všech. To je jeden jako z nejvíc kulturně rozšířených fenoménů, že muži žárlí na své ženy. Někde se to řeší civilizovaně, jako u nás to mluvilo pro rozvodem, a někde třeba v Amazonii, Janomamové, tak ti rovnou vezmou tu ženu, řežou jí nos, ucho a vezmou ký a zabijou toho člověka. Ale má to, jako kdyby to chování jiné, určitě tam je to nešťastné a kulturně jistě odsouzení hodné, ale ten fenomén žárlivosti je přítomen ve všech těch lidských myslích. No, odkazujeme na tenhle obrázek. Tak. Darwinovi, kteří teda uvažují jako prvním evolučním psychologovi, ale většinou
je to proto, abyste dali svému oboru nějakou vážnost a důstojnost, tak řeknete, už Aristoteles pravil, nebo prostě něco takového, aby to vypadalo dnešní. Jenže u toho Darwina je pak pravdou, tam je to skutečné, protože už Darwin pravil, že právě to evoluční myšlení přinese nějaký nový základ psychologii v té době, protože třeba ve vědě, třeba v chemii, si všichni chemici shodnou na nějakém základním paradigmatu, že jsou molekuly, atomy, vytvářejí různé sloučeniny a ty něco dělají. Psychologii a každý nějakým způsobem má svoje paradigma. Něco řeší osobnostní psychologové, něco úplně jiného řeší kognitivní psychologové, sociální psychologové. A buď to řeší jako rozumně, že spolu navzájem vůbec nemluví, anebo teda přijde někdo a řekne, no podívejte se, ty lidské mysli nějakým způsobem jsou produktem evoluce, jako naše těla. A to, co Darwin řešil, ty problémy v té superslavné knize, se ptal, proč dochází ke změnám. Všichni viděli, že ty změna, můžou to být třeba, protože máte jiné holuby, než byly vaši dědečkové a jinak, nebo to, že druhy vypadaly jinak v historii, než vypadají dneska, což můžeme zjistit třeba z posledního záznamu, takže k těm změnám dochází. Ale proč k těm změnám dochází? Stejně tak, že vznikají nové druhy, které vznikají v podstatě pořád. Stačí, aby vznikla nějaká reprodukční izolační bariéra, aby někde pořádně fouklo a odneslo to nebo ptáčky na ostrov, přestanou se přijít s těma na pevnině a už začne vznikat postupně nový druh. A to nejzajímavější, to, co teda budeme řešit na této přednášce obecně, tak jakou funkci mají části. To znamená, že třeba tohá nebo ta žárlivost. Jaká je adaptace? Stále je to adaptace na nějaký evoluční problém. A Darwin, který přišel s těmi obecně známými řešením, které znáte z evoluční biologie, nebo jste si přečetli někde v populární literatuře, v té době, v viktoriánské době, byly šíleně velké rodiny, stavily se první továrny, takže bylo spousta dětí, že čtyřleté děti se používaly na čištění komínu, že stačíte do komínu, popořenete ho špendlíkem ze spodu, on vám pěkně protáhne, až to dítě umře, zaplatíte si jiné dítě z dělnické kolonie. A ten sociální Darwin, který není ani sociální, ani nemá ani společnost s Darwinem, tak jako by říkal, přece ti pouze ti nejlepší britští gentlemani si můžou dovolit to, že si jejich jako potomci rozšíří do velkých řad a budou zdraví a budou prosperovat. Mělo to v sobě jednoduché pozorování, že organismy mají spoustu potomků, kolik mají ty rybíky, kéra a tak dále. Nebrodíme se tu v rybách nebo ve slepicích, ale přežívají pouze někteří z těch, z té hromady potomků. Vidíme jasným světlem, že jsou nějakým způsobem ty organismy adaptované, takže mají křídla ptáci a ne třeba ryby. A můžeme si myslet, že je to nějaké přizpůsobení tomu prostředí. A to, že se jednotliví jedinci z různých druhů navzájem ze sebou liší, to znamená, to je ten polymorfismus. Někdy je větší, někdy rychlejší, někdo má lepší zbarvení, třeba poliška. Dílá ta polárna, jiná výška je v těch našich lesích, což taky nebude náhoda. A potom důležitá věc, že ty vlastnosti jsou dědičné. To samozřejmě viděl jako každý šlechtitel, že když chcete takhle velkou krávu, která vám bude dávat takové mléko, tak ji nebudete křížit kozínou. Která to mléko dává povší. A tedy ty závěry, ke kterým přišel, tak samozřejmě, že evoluce nějakým způsobem probíhá, potom tady předpověděl společný původ druhu, to, že ty mechanismus, ten gradualismus, to, že ty adaptace vznikaly pomalu a přizpůsobovaly se prostředí právě tím přirozeným výběrem, tedy sexuálním výběrem, to byly ty závěry, aspoň to jako v kostce, v jedné minutě, co si pamatovat z Darwina.
Ale že my se tady nebavíme o tom, jak vznikají druhy, nebo nebavíme se zdali, máme společného předka pouze s šimpanzem, nebo jestli k tomu patří taky prvosinka, to je úplně jedno, to pro nás. Samozřejmě jsou to úplně zásadní otázky, nic v biologii nedává smysl bez té evoluční biologie, ale nás teda budou teď zajímat právě ty adaptace, to přizpůsobení. A teď, jakým způsobem jsme, jestli máme nějakou adaptaci. Já jsem bral dva příklady, protože mi přijdou trošku zajímavé. A to jedna, a co hlavně, tak že se tam může právě ukázat ten evoluční. To, že ženy trpí nevolností při těhotenství, s tím jste se možná setkali, někteří třeba prožili z první osoby, nejen teda osobě plodu, ale těhotenství, tak standardní staré vysvětlení bylo samozřejmě, že na jí bude nevolno, podívejte se, jakými obrovskými změnami prochází, tak jí bude špatně, no OK. Ale můžeme z toho můžeme přijít hypotézou, že je to adaptace na reakce vůči stravě, která by mohla tomu plodu škodit. To můžou být různě třeba masové, kořeněné pokrmy a tak dále. A bude to adaptace k tomu, aby nebyl plod poškozen, takže žena to zvrací. Něco takové, nebude mít chuť to jíst, nebude jí to vonět. No, a to by byl jenom nějaký příběh, že jsou stroji, pokud by to nemělo v sobě nějakou predikci. Třeba, že k tady těm tak tomu nechutenství dochází právě v tom období, kdy ten plod je zranitelný a ne v nějakém jiném období, nebo je zranitelnější. A nebo třeba, že se to bude týkat pouze těch nebezpečných látek, které byly přítomny v prostředí, kdy tady té adaptaci došlo. Třeba byl v prostředí heroin a alkohol, když došlo k této adaptaci, to znamená, že lidské ženy to mohly konzumovat a spotřebovat nějakou dobu, samozřejmě ne, je to fenomén posledních stovek nebo pár tisíců posledních let, takže ne. Takže řekneme si, budeme to zkoušet, že nám nebude takhle, nebude vadit konzumace v těchto měsících alkoholu, nevadí, ale bude to třeba vadit kořeněné maso. A tím můžeme ukázat, že to mohlo plnit svou roli a hlavně, že to není jenom taková hypotéza, ale má to spoustu predikcí a zároveň to má i spoustu faktorů, které pak můžeme ověřovat. A obdobně můžeme, nejen teda pouze k nechutí k jídlu, což můžeme, ale to je nějaký, že to je instinkt zvířecí něco jíst či nejíst, ale třeba takové, jako, třeba takový jako výběr partnera, to je něco vždycky kulturního, co podléhá té vaší svobodné vůli, tak jo, tak třeba takový odpor k incestu. Rodiče, co říkají své mladé dceři, 13, 14, ne, abyste s někým spouštěla, budeš mít jako děti, nechceme, jsi ještě mladá, musíš studovat a tak dále. A říkají, ale nespouštěj se s chlapcem odvedle nebo s XY, ale rozhodně žádný rodiče neškolí své dítě. Teď jedem na víkend pryč, Aničku a Pepíčku, ne, abyste spolu měli sex, to skutečně není správné. No. Ne, samozřejmě, kteří rodiče říkají svým sourozencům, aby spolu jako nic neměli. To je úplná výjimka. Samozřejmě, že ke všemu se najdou výjimky a tak dále. My se bavíme o nějaké obecné adaptace, což by mělo být ten mechanismus odporu k incestu. No a takže jim říkáme, aby holčičky, no chlapečku, no, asi taky v našich kultuře asi ne tak moc, se říká, aby neměli jako sex s těma cizíma lidma. A proč jim neříkají, jako nemějte sex s vašima příbuznýma? Zajímavý experiment na lidech, kteří se ještě teda sami ne jako sociální experiment, ale kteří se tak rozhodli sami žijí. Židé v Izraeli, kibuci, to znamená, že děti se vychovávaly v jedné skupině, společně a dohromady. Myslíte si, že za tím x let se probíhalo pozorování si nějaký ten malý chlapeček vzal nějakou tu holčičku, se kterou vyrůstal?
Ano, našel bys takový příklad, ale ta holčička tam přišla do té komunity až nějakých 12 let. Ale jinak ne. Vždycky to byla ta větší vesnice. A ten pán, podle kterého je pojmenován efekt, přišel na to, že to, co je důležité, tak samozřejmě není to to, že byste poznali, jak to je váš příbuzný, že byste si to prohlédli s tím znakem a řekli, aha, podobná DNA, to je moje sestra, s tou v žádném případě. Ne, že jste jako mladí viděli do mě, že o ní pečuje vaše maminka, tatínek, že jste s ní vyrůstali. Takže když s někým vyrůstáte, tak s ním prostě nechcete mít, nebo jako ve většině případů nechcete mít nic, máte tím ten odpor, jako fuj, to ne. No. A tohle, stejně jako tohle, jsou nějaké adaptace na nějaký problém. Co by se stalo, kdybyste měli teda jako potomky se svou sestrou, bratrem, tak je tam velké riziko, no, že budou mrzáci a že nebudou tak geneticky kvalitní a samozřejmě z pohledu těch genů, to je obrovská investice do toho nového člověčka, 8 měsíců se musí krvit a patně, až se osamostatní. A pokud vám půlka z nich pomře, tak je to hodně špatná investice. Podívejte se na Darwina, kolik měl dětí a kolik z nich zemřel v malém věku a zase sestřenice, což jako to je 1/8 a sestra má jen 1/2 zhruba těch stejných genů, to znamená, že to je 4x vzdálenější, je to tak? Jo. A stejně mu snad půlka těch dětí zemřela v malém věku. No. A teď, když jako malé dítě se budeme ptát a proč, tak dokud nás to bude bavit, nebo budeme mít ještě nějakého posluchače, který nám bude ochoten odpovídat na tyto otázky, tak se budeme ptát, a proč to tak je? Tak. Je to složité, ale co můžeme úplně bez problémů pozorovat, tak je nějaké chování. To, co taky můžeme zjistit jednoduše, tak jsou nějaké geny. To, co nezjistíme, tak, nebo to, co nezjistíme přesně, ale můžeme předpokládat, odvozovat inferenčním lepším procesem, je to, jaké bylo prostředí našich předků. A teď si položím nějakou otázku. Třeba proč žena kojí své dítě? Proč může žena kojit své dítě? Máte nějaké nápady? To je to úplně hloupá otázka, na kterou můžete odpovědět úplně třeba já. Řekl, že žena kojí své dítě, protože už má prostě plno a potřebuje jako si uvědět. A nebo někdo může třeba říct, no tak žena kojí své dítě, protože slyší toho malého přítomná křve, protože má hlad, tak ho nakrmí, že jo, tím mateřským mlékem. A někdo jiný by mohl říct, no tak jasné, že žena je savec, to by bylo, aby žena byla savec a kojila své dítě. Když to zvládne, co já bych musel tam moře, tak by to jako nezvládla žena doma. A nebo, no, něco se děje. Proč se počítač uspal? Máš už připojené kletice. Protože ho nemá připojený k elektrice. A to zvládne bez té prezentace, ale to si učíme, že to děláme, ale je to připojené nebo není připojené? Je to připojené. Tam jsem ho připojil, aby si mě připojil. Jo, takhle. Pardon. Zvládnete mě určitě pozorovat, jak se nemotorně snažím připojit počítač a zároveň se to vykládá. Super. Tak jo. Zpět k přednášce, pardon. Takže jsme si řekli, že to může být buď to, takže slyší dítě, jak křičí a má hlad, nebo že je to samec, a nebo třeba to, že ta žena prošla pubertou, byla oplodněna, porodila dítě, tak prošla v tom životě nějakou tu ontogenetickou změnu a už jako 100 kojit
pojetí. No a ta nejzajímavější z pohledu třeba evolučního yoga je právě to vysvětlení ultimátní, které řekne, jako, že pojím je způsob, jak teda nakrmit své potomky, jako čtenost vašich genů a zajistit tím přežití do té generace. Takže když se ptáme na jakýkoliv je, třeba když využijte z evoluční biologie, proč je divizna žlutá, tak můžeme říct jako nějakou proximální přímou příčinu, že no, přece tam je nějaký žlutý, nějaká žlutá barviva, xantofil, který určí, že to bude žluté, nebo a nebo naopak to může být adaptace třeba vůči barevnému spektru, které vidí ten, který popilovač. Takže můžou to být to, ty odpovědi na proč nějaké přímé, jsou ty mechanické příčiny, či naslyší dítě křičet, nebo má už plno mléka, ontogenetické, dospěla do věku ženy, viděla u ostatní ženy, jak krmí své děti, anebo ultimátní, že je to nějaká adaptace zvyšující fitness, tím, že krmí své potomky, a tady filogenetická je, že žena je savec, má všichni savci, že krmí své děta mlékem. No jasně, holky to mi taky, že, ale to jsou právě ty výjimky. A tady to popisuje takové krásné schéma, které najdete na Wikipedii. Já jsem stál, protože bych se vrátil s ním a je celkem jasné, že když se ptáme na chování, tak podmíněno samozřejmě geny, nějakým tím vlastním vývojem, do kterého vstupuje to prostředí. A jsou tady nějaké proximální mechanismy, třeba hormony, a výsledkem tady těch prostředí hormonů a tak dále, nějaké chování. Ale to chování je potom selektováno revolucí. Ten, kdo se krokodýla nebojí, tak je sežrán, ten, kdo se krokodýla bojí, tak soutěží o přežití třeba z medvěd. A evoluce z těchto vyhrání procesů právě selektuje ty geny. A tady ten kruh běží dál. Takže samozřejmě není to takové, jako že by evoluce vybírala tyhle hormony na muže. Ono může pouze selektovat z chování po projevu a zapisovat to tady do těch genů. Samozřejmě my máme ještě něco jako kulturu, některá zvířata taky mají něco jako kulturu, jako je naučené chování. A to jsou právě tady ty mocnosti individuální, které taky můžou být něco jako selektování. Na jednu otázku, proč, je spousta odpovědí, nás budou zajímat tedy hlavně ty adaptace a těch příčin spousta. Takže když se ptám, proč jsou muži vyšší než ženy, a když řeknete, že to má, protože mají muži další kosti, tak jako ano, ale... A teď si zkusíme myšlenkový experiment. Představte si, že jste gen, a ten gen je nadán vědomím. A vy ho máte naprogramovat tak, v takové hře, myšlení pásivo, aby, to je váš úkol, co dělat, aby ten gen měl co nejvíce kopií. Tak co byste udělali, kdybyste byli gen, taková sekvence DNA, chtěli byste, abyste měli nejvíce kopií. První věc, co byste chtěli udělat, by byla, že byste si udělali nějaký vehikl, nějakého, nějaký ten stroj, který by uchovával tu vaši informaci. To byla první věc. No a jaký ten vehikl by měl být, aby dobře vaši informaci nesl a co nejvíce ji kopíroval? Jaké nápady, úplně triviální. Odolivč. Nějaký změna prostředí? A, úplně. Ten hodně vydrží. Tak. A co je na dalším vidě? Co byste chtěli od toho vehiklu, po kterém chcete ta vaše první intence, aby měl co nejvíce kopií? Abyste vy sami měli nejvíce kopií. Aby věděl to nějak kopírovat. Právě. Podmínka nutná. Tak. A teď úplně to čemu jako spiju a proč celé tady ten důvod tady byl, je to, aby přece pomáhal jiným vehiklům a hlavně těm, kteří jsou klony toho vašeho vehiklu. Aby ty vaše geny pomáhaly těm vašim genům.
ale to nemůžou udělat přímo, že? To můžou být ty vehikly toho vašeho genu, které budou pomáhat těm vehiklům, které jsou nositel vašich genů. Ostatně můžou pomáhat i jiným vehiklům, pokud to bude pro vás a bude to ve vašem úkolu milovat sami sebe, kopírovat se a bude to v souladu s těmito plány. No a právě to pomáhání, bude to, o čem bych chtěl mluvit v druhé části přednášky a co jste si, doufám, že aspoň někteří z vás přečetli se sobecké hudy. Byly ty tři kapitoly, co jsem vám posílal. A altruismus je tedy nějaké chování a nemusí to nutně splňovat jako člověk, ale může to být jako kterýkoliv, nejen živočich, ale obecně jako živá bytost. A důležité, aby snižovali vlastní fitness a zvyšovali fitness příjemce. Pokud teda nejste jogové, a ještě vám to fitness, takové tam kreslené typu, kdy přijde biološka za nějakým nebiologem a navrhne mu, aby si spolu zvýšili fitness a ten člověk ji odpoví, že už ve fitu dneska byl, tak nepochopil to, že ho zve k něčemu jinému. Fitness je biologická zdatnost, to znamená počet vašich potomů. To byla jako would you go to bed with me, pozvánka na zvyšování vlastní fitness. Takže jde o biologickou zdatnost ve smyslu počtu potomků. Altruismus, takové chování, které sníží tu vaši, no a zvýší tu někoho jiného. A samozřejmě to nese spoustu nevýhod, jakože, když sebe ubližujete, tak to by bylo, aby to nebyla nějaká nevýhoda. A jiný spousta. A samozřejmě, že to uvolní celou niku pro různé sociální parazity, kteří budou zneužívat toho, že vy jste dobrosrdeční a každému budete pomáhat. Taky tím ukážete, že když jste dobráci a vaši děti budou dobráci, tak v tom prostředí nemusí obstát, kde je krutý boj, kde je člověk člověku velkém. A musíme vysvětlit, jako jestli ten altruismus je na adaptaci na co a jak je vůbec možné, že existuje. A ještě poslední poznámka k tomu úvodnímu slajdu altruismu je to, že když třeba nějaký sociální vědec bude psát, jak ta matka se dobře altruisticky stará o své děti, tak to jako z biologického pohledu ta věta vůbec nedává smysl, protože to jsou její geny z toho genocentrického pohledu. Samozřejmě, že ty geny v matce se budou dobře starat o její vlastní děti. Takže pokud teda třeba psycholog bude mluvit o altruismu, tak bude třeba hodnotit dobrý charakter jednajícího, jeho čistost, jeho záměrů, to, jak je nesobecký a tak a tak. Ale pokud my se budeme bavit o altruismu, tak to má nějaký jako, má to specifický význam v tomto kontextu. Stejně tak jako fitness má specifický význam. Fitness je biologická zdatnost, altruismus myslíme jako biologický. Tak. Evoluční psychologie, která teda řeší tyto problémy, těch adaptací, jako různých mentálních procesů, které teda mají být podle otců zakladatelů, to je ten pán nalevo, chvíle pošli, to je John Tuby, který společně se svou ženou tohle začal dělat. A samozřejmě bylo to přijímáno velmi negativně, protože to neslo všechny konotace sociobiologie, to znamená ne toho biologického pohledu, nejen teda na zvířata, ale taky na lidi. Evoluční psychologii představíte tak, že vezmete vědecký základ evoluční biologie a aplikujete to na psychologii člověka. Tady na to má přednášku v druhém semestru Honza Havlíček, určitě tam jděte, je to výborné. Stejně tak profesor nebo na filmě jsou přednášky evoluční psychologie. Nás to zajímá pouze v tom, abych ukázal teda ten jakým způsobem docházíme od teda evoluční biologie k té psychologii. To znamená, že evoluční biologie nějakým způsobem selektují geny, ale ty geny vám postaví nějaký aparát, nervový systém. Ten nervový systém se skládá z jednotlivých
neuronů, no ale ten člověk pak teda má nějaký psychologický život. A žárlivost, vztek, dobré motivy, určitý svědomí a to ústí v chování. Takže my se půjdeme a hledáme třeba nějaké podněty z toho evolučního prostředí a genů, jak se pak zapíšou na psychologii a chování člověka. Ten model evoluční psychologii modularity říká, že stejně tak, jako máte kutě na sladké slané, nebo třeba máte typický strach z nejvíčky zvířat, třeba máte modul na rozpoznávání lidských tváří. To všichni třeba se podíváte na oblak a vidíte tam úsměv vaší babičky, nebo třeba si upečete toast v topinkovači a vidíte tam, jak se zjedná Ježíš. To je ono. A nebo třeba máte takový mechanismus na odhalování podvodů v nějakém sociálním prostředí a tak dále. A to je ta modularita, kde teda mysl, že on není jeden nástroj, ale jako švýcarský armádní muž, má tam spoustu modulů, který každý plní svou funkci a ty jsou doménově specifické, to znamená, že jsou teda, že modulem, kterým rozpoznáváte obličeje, třeba se neučíte bruslit na ledě, ale třeba můžete tím rozpoznávat čelní masky aut, třeba. A aby to bylo týmové, tak jsem tam dal dva takové problémy, které samozřejmě nejsou nějakou přesným obrazem skutečnosti, ale jsou nějakým modelem, na kterém si můžeme ukázat, jaké situace ty vehikly živočichové a třeba lidi přichází do styku v životě. Je to klasické vězňovo dilema, které možná znáte ze střední školy psychologie, ekonomie, vězeň a ten teď řeší vězeň David a řeší nějaké dilema. Vězně Davida a Ivanu zavřeli a teď řeší klasický problém, rozdělili je. A buď to oba dva budou zapírat a mlčet a nic neřeknou a dostanou pouze dva roky trest, to znamená malý trest pro oba. A když oba dva toho druhého prásknou, tak oba dva si budou sednout na 6 let. Ale úplně nejlepší varianta je prásknout toho druhého, a když ten druhý nic říkat nebude, samozřejmě. Když vy zradíte a ten druhý spolupracuje. A tady je matice a tohle je specifický problém z teorie her. Takže když Ivana bude mluvit a David bude mlčet, tak Ivana bude mít velký zisk. Ta bude volná, no a David bude na 10 let odvězen. To je první problém, to jsme hovořili. A druhý problém je hra na diktátora. Pokud člověk jde studovat psychologii, tak ještě to neznamená, že nemůže dostat Nobelovu cenu. A Kahneman jako psycholog dostal Nobelovu cenu za ekonomii právě za tuhle a mnoho jiných věcí, které se dnes říká behaviorální ekonomie. A jsou to věci z experimenta psychologie, které teda použijeme jako humanitní vědy. Klasická hra na diktátora, která v té původní úplně širé podobě, kterou si můžete představit tak, že jste ten diktátor a z nebes nebo od experimentátoru dostanete nějaký obnos, $20, a můžete se rozdělit úplně s neznámým člověkem. A v té původní verzi to bylo tak, že buď to si necháte půlku, půlku dáte neznámém, anebo si necháte $18 a $2 dáte tomu neznámému. 10%. No, co byste udělali? Většinou teda vyplývá, že univerzitní studenti jsou vůbec nejsou bezštější při těch hrách, protože to je jasné, že nejsou tak bohatí jako ta obecná populace a tak a tak. A taky bychom čekali, že říká, že lidi jsou oškliví, takže by si všechno nechali. No jenže ne, jenže proto rovné dělení 10 na 10 bylo v
té první studii nějakých 76% lidí a nerovné dělení sobecké ve svůj prospěch pouze 24. Což je zvláštní, protože bychom předpokládali, že jsme ty stroje na přežití, jsme hráli tu hru s tím genem, co má rád sebe, tak že nebude sebe poškozovat tím, když se bude dělit ostatní. A když jsme si říkali, jaké ty mechanismy budou pomáhat, ano? Oni toho člověka, s kterým si to mohli rozdělit, že či ho viděli, ale by ho prostě věděli, že někde tam bude. S tím se všem těch studií pracuje, jakože někde je to napřímo, někde je to úplně neznámý. A myslím, že v té první to byl neznámý člověk, který tam nemusel být přítomen. Ale oba dva ty modely jsou a jasně, že když máte toho člověka před sebou, tak je vyšší šance, že se s ním rozdělíte, ale vás právě připomínka. V té studii myslím, že to bylo jako, že člověk X, který to může dostat, že někdo přišel taky na experiment. Dost často tam bývá celá rána mezi těma dvěma lidma, že třeba stojí, sedí proti sobě u stolu, ale mají mezi sebou přepážku, tak by se přímo nevěděli. Ono by byly ovlivňovaný tím, jak se ten druhý třeba tváří a tak dále, takže to většinou není tak, Moje otázka byla hlavně, že či to bylo prostě také, že iba, že dostane 20 dolarů a povie, že někde kudá, že neskôr dneska přijde nějaký jiný člověk a on to vtedy dostane, lebo keď prostě sedí kudně na opačné straně stěny, tak vím, že tam je, vím přesně, kde je a že je tu teraz a to zase může to trošku ovplyvnit. Ano, to je zcela jistě pravda a oni si ti experimentátoři toho jsou samozřejmě dobře vědomi, takže zkouší všechny možné obměny, zkouší jiné kulturní kontexty a jedou na Papuu Novou Guineu a hrají to s domorodci, já nevím, to už kebličky, co tam mají. A tohle se děje. A ten problém budeme teďka řešit, podržte to v hlavě, takže tady ten problém vyzněva dilematu, kdy je pro vás nejvýhodnější být podrazákem a čekat od druhých, že budou spolupracovat. Druhý problém, že je pro vás přece výhodné, nebo jiný je výhodné, se dělit nerovně, chamtí. Ale my víme, že ten altruismus existuje. Můžete si to představit jako levitující mnichy, kteří jsou na stanovnickém náměstí. Teď vidíte jako mnicha, jak levituje nahoru. Řeknete si, aha, pane, žádná gravitace, ta evidentně neplatí. A nebo si řeknete, no to je jasné, že ta je železná konstrukce a je tam hák, který je zavěšen. A tak podobně, když hledíme na altruismus, který vypadá jako popření toho sobeckého boje těch jednotlivých alel a genů, a vidíme altruismus, řekneme si, no tak, že ten sobecký boj se neodehrává. Jenže ne, my teď musíme najít, nebo nemusíme, ale on tam je, ten hák, ten jeřáb, který drží do horního mnicha, anebo který drží ten altruismus, ten, co mu dal za vznik. Když se podíváme na včeličky, nemyslím ten příklad, jak rodiče vysvětlí svým dětem včeličky a motýlky, myslím jako ty skupiny blanokřídlých, ten eusociální hmyz, kde se teda rozmnožuje pouze malý zlomek z nich, královny, ostatní jsou to neplodní, anebo teda sami aktivně vytvářejí vlastní potomky, ale starají se o královnu, o úl, čili natolik sebevražedná, že teda s tím žihadlem zanechají u svého zadečku a přijdou o život, což jste řekli, no je to úplně proti tady tím zájmu toho sobeckého jedince. A nebo byste řekli, že je to nějaká, že je to specifická výjimka, že no tak si řekneme, že teda celé mraveniště jeden organismus a nebudeme se starat o ty jednotlivé včeličky. A nebo si řekneme, no tak to je jenom u blanokřídlých a to nevadí. My jsme přece lidi a my máme uši, něco takového, co nemají ti ostatní. A no jo, jenže podobné jako altruistické jednání můžou být rostliny, které třeba redukují růst, když jsou okolo ostatní, nebo třeba i u savců, vidíte gazely, které je ten stuting, jakože když spatří predátora, tak začnou poskakovat do výšky, aby dali těm ostatním jako navědomí, že tam je predátor. Teď můžeme se dohodovat, jestli to je
přímo altruismus, nebo jestli zase oni jenom neukazují tomu predátorovi, podívej, jak jsem silná, tak vysoko skáču si, že to vedlo. Ale v těch eusociálních společnostech, možná pouze nanopříví, ale nějaký typ krve takhle žijí, nebo třeba ryboši, heterocefalus, to je taková škaredá, nahatá krysa ve střední Africe, kde se taky rozmnožuje pouze ten královský pár a ti ostatní jsou pouze ty dělníci. A teda pak můžeme ukazovat další jako fakta altruismu, že? Těch je, celá řada, je evidentně ta organismus, třeba vampíři, kteří se jí krev netopí v Americe, ten, který ten den přijde z lovu s prázdnou, tak by jeho potomci umřeli, ale ten druhý vampír v té obrovské tisícové kolonii vyzvrací tu krev, dopustí těm jeho malým vampírům, aby neumřeli hlady, a takhle si tu reciprocitu pak vrací navzájem. A šimpanzi se jedí potravu tak dále. Takže těch levitujících mnichů, to znamená těch případů altruismu, je strašná spousta v přírodě. Není to jakože úplná výjimka, ale je to poměrně běžný jev. A to my chceme vysvětlit. Není možné, něco, je to možné a my to chceme vysvětlit. A teď rostou mi obrázky, prostý řádky a to důležité. Jak mohl altruismus vzniknout? Tak když se podíváme na pohled genů, to znamená, to je ta naše hra, už nevím, pásivu, co jsme hráli, myšlenkový experiment, tak začalo to u vtipu, že Helding, který napsal jsem někde na papírovou utěrku, jakože bych skočil pro dva své bratry, ale až pro 8 svých bratranců. Tím chtěl říct, že tedy, že z pohledu genů, tedy on je 100% svých genů, a tedy můj bratr jenom 50%, bratranec 1/8, to je 12%. Z pohledu genů je výhodné pomáhat až do té míry, že se sebe obětují právě těm genetickým příbuzným, tak jak jste četli v těch třech kapitolách ze superského genoma. A vlastně, když se podíváme na to, na ten altruismus, tak vlastně je to nějaká sobeckost převlečená v ten vznešený altruismus. A potom tohle toho pravidlo, myslím, že tam ještě budu mít slide o tom dál, to myslím, že bylo v těch kapitolách Ratio plus benefit, jo. Adam kývá hlavou, ano. Jo, výborně, super. Takže to není třeba dál střetlo. Pokud jste to z nějakého důvodu nepřečetli ty tři kapitoly, o kterých teda ještě bude řeč, mám ještě zbytný čas, tak to udělejte, protože to patří k nějakému kulturnímu povědomí být studentem a přečíst aspoň kousíček z toho. Další možné řešení je reciprocita. Představte si, že hrajete hru s neúlovým součtem, že dneska ulovíte mamuta, třeba tak slona, a teď jako co s ním, jako celého ho nesníte, ani kdybyste měli velký hlad. A to jídlo by se vám zkazilo, no tak ho dáte někomu jinému, ten jiný, až bude mít spoustu jídla, to podávám, takhle si ho měníte a dochází k nějaké reciprocitě, takže nehrajete hru s neúlovým součtem. S nemluvným součtem. Všichni můžou vyhrát. Není to ten fotbal, kdy jeden výherce s pohárem, ale všichni můžou na tom být lépe. Takže se může vyvinout spolupráce, která bude dál řeč na přednášce, to je řešení B. A třetí řešení je skupinový výběr. A když se to dá rovina, tak ten příklad můžeme použít jako modifikaci s tím, že vlastně nesoupeříme se sebou jedinci. To už jako víme, že jsme uvedli tam pohled genů, ale můžeme si představit, že indiánské kmeny. No, kmen A bude spousta altruistů, takový ti mladí muži, co jsou s odhodláním skočí na granát v zákopu, aby ty ostatní to neodstřelilo a tak. A v kmenu B je spousta sobců, kteří se schovávají za závislého druha, že pak do bitvy nastoupí v jednom velkém zástupu.
A teď, když dojde ke střetu těch skupin, tak samozřejmě, že kmen těch altruistů porazí tu skupinu těch sobců. To je takový jako velmi zjednodušený, až třeba na jednu pohled skupinové selekce. Každopádně při nějakých specifických podmínkách, když si představte, že máte ten kmen A, co přežil, a v tom kmenu A zase se budou mít líp než ti sobci, než ti milí hoši, co zalehávají granáty. Ale můžou tam být nějaké mechanismy na trestání těch nepoctivých v té skupině, že je to obecně složitější problém, ale tím jsem chtěl říct, že teda pokud se podíváme na úroveň soupeření skupin, na skupinovou selekci, tak ta, která obsahuje ty altruisty, na to může být lépe, než ta, která neobsahuje. A v současné době probíhá velká debata, jestli teda jako skupinový výběr ano, někteří říkají samozřejmě, oni říkají jakože ne, že se do toho svědějí mechanizmy, takže není to jako uzavřená kapitola, ale zrušující pátrání pokračuje. A teď je spoustu dalších mechanismů, které můžeme třeba přiklánět do tomu pohlavnímu výběru, kdy třeba tím, že jsme altruističtí a dáváme velké dary na charitu, že když ten nějaký herec dá 20 tisíc na charitu, tak hned zavolá do rády a řekne, podívejte, jaký jsem altruista, tak se lidé jako předvádí, většinou muži, jak dobré geny mají tím, že si můžou dovolit takové jako ztráty rozdávat ostatním. U některých ptáků jsou ty arvenbejvols, kteří dokonce soutěží o to, kdo nakrmí víc cizích mláďat, aby se jako předvedli, jak dobří jsou k páření. Taktéž, když se dělal výzkum o sexuálních preferencích u krátkodobých a dlouhodobých partnerů, tak skutečně ten altruismus a skutečnost nejen, že to koreloval, ale že i teda na ty krátkodobé vztahy lidí chcou, aby ten druh byl altruist, nejen jako krásný. A jednoduchý sociální experiment, který si můžete podívat se, to probíhá každodenně tady v Praze, že pravděpodobnost, že muž, který jde s partnerkou, nikoli sám obdaruje žebráka, je vyšší ve vztahu, jaký má k té ženě, jestli na něj chce udělat dojem, že? Nebo jestli je to jenom nějaká kolegyně s oddělení, nebo tak. A nezávisí na tom přímo třeba před filozofickou fakultu, jak je to podloubí, to je plné žebráku, tak tam vidíte ty pány v těch jako oblecích, jak jdou s tou ženou a hážou, jako téměř se znechucení peníze těm žebrákům, ale jako předvádí si, že na to mají. Častokrát říkají, to je nějaký profesor styl, že? Ho. A ještě jako musí ukázat, že prostě oni jsou ti, kteří mají na to, aby hodili ty drobné těm ostatním. A tady těch malých mechanismů může být celá spousta, ale nemusí to být nutně ta evoluční příčina, když se ptáme teda, jestli je to pouze nějaký mutualismus B, nebo čistě pohled genů, kdy teda dochází k selekci na úrovni jednotlivců, to je řešení A, nebo je to nějaký případ loop selection. Protože pro někoho je i teda ta Ačko pohled genů, ten přízemský výběr, pouze pod případem loop selection. Ale to není už otázka pro evoluční psychologii, ale pro evoluční biologii. Ti rozumí těm modelům a dělají tyhle ty experimenty. No, ale my jsme nadání oproti zvířatům, třeba kromě toho, že my tam na měsíc, tak máme jazyk, což je jedna z těch důležitých věcí. Kulturu mají všechno, a ne všechno, některá zvířata mají svůj. Není to tak, že pouze člověk to má ty ruce a vytváří nástroje, ale je to jazyk a tam může docházet k reflexu morálky. A že to naše morálka neznamená nutně to samé, co teda ten biologický altruismus, že u nás to jsou takové ty otázky, u nás do toho spadá mnoho jiných fenoménů, třeba v nějakých částech světa, pokud jíte vepřové, tak jste nemorální, pokud máte sex před svatbou, tak jste nemorální, nebo pokud sbíráte dřevo v sobotu, tak jste nemorální. Může to být něco, co naprosto nesouvisí s nějakým jako zvyšováním nebo snižováním fitness, jako že někomu ubližujete nebo naopak pomáháte. A
u člověka je to velmi košatý fenomén a než jako se tu morálku definujeme, tak my definujeme něco, co my jako ještě nevíme, je, co všechno patří do toho pole, pole morálky. A to, aby teda mohla vzniknout ta reflexe uvažování člověka, tak si samozřejmě vyžaduje v určitý historii to, aby ta bytost, třeba člověka, k tomu byl kognitivním způsobem, aby žil, měl nějaký koncept sebe a těch druhých, kterým, jako, od kterých může očekávat tu reciprocitu, no, reciprocitu, že u ní si může budovat pověst a takové věci. Takže si musí pamatovat, komu pomoct a od koho tu pomoc očekávat, třeba už na příští hodinu teda budete doma číst Devala, tak on se věnuje koalicí mezi šimpanzi. Oni musí vědět, jako, že tady ten šimpanz Franta je hodný, který mi vždycky pomohl zbít někoho, takže někoho může jít příště. A ostatní i ti vampíři, o kterých jsem mluvil, kteří teda zvrací tu krev nebo ostatní, aby neumřeli hladem, tak si v té obrovské kolonii musí pamatovat, který s ním pomohl. Což je taky jako náročné. A taky musíte mít něco jako koncept spravedlnosti, to jsou ta očekávání, že vám to pomůže, že to potrestáte. A ta protokomunikace znamená, že to musí nějak jako vyjádřit. Že? Jako jednoduché věci jako lov, to jde plánovat bez slov. Šimpanzi, když jdou na lov, zvednou a jdou, mají čtyři různé role, nahaniči, zhazovači a tak, bylo vidí jiné obyčky, ale jako dohodnou se i bez té složité komunikace. My když třeba vedeme válku, tak se musíme dohodnout, že se sebou řeší nějaký složitý kooperační systém. No a samozřejmě socialita. Nemůžete čekat, pokud jste tygr samotář, jako že byste měli nějakou tu morálku a kooperaci s druhými tygry, když žijete sami, že? Jasné. A u těch savců dochází k té protokomunikaci matky s dítětem, opět. Mají dlouhou péči o mláďata, lidi se rodí strašně nevyvinutí a musí se o děti starat, vemte si takové starší studenty, no, bude skoro 30 a pořád ještě musí přispívat rodiče, jo, jak ti lidi to mají úplně posunuté, takže ta výchova mláďat je taky jeden z těch faktorů, které můžou přispět k tomu, aby vznikla a udržela se autorodinnost, morálka u lidí. A teď k tomu, když se podívám zpětně na ultimátum, tak víme, že teda, no, to prozradíme, sorry, Evropané, jo, to je ultimátum, to jsem vám ještě neřekl. Když si vzpomenete na ten slide, který s diktátorem, to znamená, že vy jste ten diktátor, který dělí peníze svým oligarchům a háže to k tomu zbytku, Putin, tak teď hra ultimátum, že ten druhý může odmítnout tu částku, co mu vy nabídnete, z těch třeba $20. A když ji odmítne, tak nikdo nedostane nic. Takže já se mám rozdělit zelenou a já řeknu $20, dám jelení 10, ona očekává půlku, takže každý dostane 10. Ale kdybych byl jako racionální, tak bych jeleni dal třeba $1, jelena by byla racionální, ale dopředu by věděla, že $1 je víc než žádný dolar, tak by si to vzala. Takže vlastně, kdybychom teda byli úplně racionální, tak tady té hře racionální, ve smyslu ekonomicky racionální, tak bychom brali cokoliv, co je víc než nula. Ale my máme nějaké očekávání těch druhých lidí. Čekáme, že se k nám budou chovat fér. Pokud jim jako z nebe padnou peníze do experimentu, tak nám prostě tu část jako dají. No. A tomu se říká, kolik jako alokuje, dáte tomu druhému. Takže Evropané ti teda jako při těch experimentech dají zhruba půlku, ale v těch jako ostatních domorodých etnicích to znamená, že nějaký ten kulturní antropolog, kognitivní antropolog se vydá někam na Kamčatku, do Amazonie, všude možně po světě, hraje to v domorodce, tak tam to jako velmi klesá, že ti nabízejí pouze kolem nějakých 20. Zase je to jako, velmi se to liší kultura od kultury, co je zajímavé, takže těch ultimátních hrách, takže to odpovídá v nějakém smyslu velikosti kořistí masa, kterou ti lidé loví. Takže když loví velryby,
tak očekávají, že se budete o ty velké kořisti všichni dělit velkým dílem. Ale pokud ta kultura loví nějaké malé žebráky, nějaké zajíčky a chytá malé ptáčky do sítí, tak tam čím menší je ta kořist, tak tím menší očekávání toho dělení. Ale pokud jsou to zemědělci, tak tam se taky moc nedivíš. Jedna z těch možných interpretací je to, že je to taková pojistka. Když jste lovci, tak je to mnohdy o štěstí, jestli toho dělená jako chytnete, nebo tu jednu rybu chytnete. Ale zatímco, když jste sběratelé takových těch jako sběračí bobulí a chytáte malé žebráky, tak je spousta. A ten váš úspěch závisí na tom úsilí. Takže nejste tak nucení mít tady tu sociální pojistku, že to sypete do společných kádí a dělíte se rovným dílem. A když jste teda ty lovci, tak postupujete riziko a tam ta pojistka je. A to je jeden z možných těch... Na hobě rovou. Ale jenom jednou se 14. To je dobře. Čau. A je to jeden z mechanismů, který můžeme měřit právě ten altruismus. Samozřejmě je vždycky lepší to dělat se skutečnými penězi, jídlem a tak dále, než jenom jako hypoteticky, protože že hypoteticky, kdyby vyhrál 100 milionů, tak vám každému něco dám, ale ve skutečnosti by vám asi nic nedám. Možná někomu, jo. Většině ne tak. A jak budete teda plnit svou sociální roli ve společnosti, tak abyste vysvětlili tu největší misconception u lidí, kteří si myslí, že si přečtou knihu tak, že si přečtou její název a už jako vědí, o čem ta kniha je, prohlásil to jeden bývalý prezident České republiky u sobě, že on, když si přečte knihu, tak už jako ví, o čem to je. Tak jako ne, že jo? Ty názvy většinou ani netvoří ten spisovatel, ale pouze ta redakce, aby se dobře prodávali. Takže sobecký gen opravdu neznamená, že nějaké sekvenci DNA připisujeme intencionální stavy. Jako že by nějaká makromolekula byla sobecká, nebo že by byla vtipná, nebo tak to ne. A ještě větší misconception je, že ten jedinec je nutně sobecký, pokud má sobecké geny. Protože jak jsme si u toho myšlenkového experimentu řekli, že vytváříme nějaké vehikly, které mohou dělat to a to, kooperovat, tak pořád to může být zájem těch genů, aby byste byli teda velmi kooperativní a na všechny milí a drželi své slovo, protože v té společnosti, která trstá a tak dále a loví společně, sami tu velrybu prostě neulovíte, ani kdybyste nevím co, tak ty jedinci můžou být jakýkoliv. To je podobně, jako kdybyste řekli, no tak gen je molekula, takže jedinec je taky molekula. No v nějakém smyslu je aglomerát molekula, asi jo, ale ne přece v tom, že bychom ty stavy X připisovali jedincům. Takže to zkuste jako vyvracet všem těm, kteří vám s tím jako přijdou s tou námitkou, nebo ještě lidem říct, přečti si knihu. Nápis. A tady vidíte právě ty harpunáře čestná role, kteří skáčou do moře a chytají s obou stran. Vidíte, jak je to neskutečně kooperativní problém a musí všichni spolupracovat, aby tu velrybu jako zapíchali a potom s nimi nikdo nemá nic. Takže u těchto se samozřejmě u společnostech se bude čekat, že budou U těchto společností je rozumné očekávat, že ti jednotlivci budou očekávat, že se budou všichni úctět. Tak. A teď zpátky těm včeličkám, abych teda ještě zhrnul to, co jste měli v domácí šibě. Mělo to pravidlo, je až fascinující, že taková jako přelomovec biologie má rovnici jako z druhého stupně základní školy. Víte všichni, co to znamená, nebo teda jednoduše ratio je nějaký poměr příbuznosti, jak lidi odhalí poměr příbuznosti, no nevědomně, že jo, ale většinou ti, kteří vás vychovávají, tak jsou vaši rodiče jedna polovina, ti, kteří se vám narodí, tak jsou vaše děti jedna polovina,
a pak je to nějak sociálně určeno, že ty rodiny žili v pospolitosti, takže i když řekneme, když někdo říká, že na to jsou nějaké kulturní antropologové, že Hamiltonovo pravidlo pro kulturu za přízemský výběr nemůže fungovat, protože přece lidé nemají rentgenové oči na zjišťování příbuzenství. Ano, ale máme takové mechanismy, abychom nějaký etečný ke svým rodičům a ke svým dětem, který tohleto pohodlně zajistí. A cost, to jsou ty náklady, které vy tam dáte, jo? A benefity jsou to, co dostane ten kterému vy dáváte ten váš altruismus. A to může být, jo, čas, potrava, informace, teda. A to jsem všechno řekl, to jsem všechno taky řekl. U těch příbuzných ještě teda je rozdíl, že když jdete ke své babičce na oběd, tak nemáte tendenci otevřít peněženku a zaplatit. Naopak, kdybyste to udělali, tak byste byli považováni jako za někoho neslušného. Přímo bych řekl, že v rodině se altruismus očekává, ale není tam ten, a očekává se, že naopak vy budete těmi recipročně odpovědnými a budete to vracet, ale je jako vzdálený, to znamená, že pomáháte s týčkama a s týčkama, hned se nevyplácíte, jako třeba když jdete do restaurace, tak tam platíte. A to, že jak to můžeme testovat? Třeba si můžeme podívat na to hmotnovo pravidlo, jestli teda se týká člověk. Podíváme se na adoptované děti a na děti s nevlastním rodičem a na týrání bytí a nechání umřít hladem, nemocí. A ten efekt je úplně drastický, že jako vůbec nejhorší pro ty geny dítěte je, když má adoptivního tatínka, protože se drasticky zvyšuje šance, že dostane, že mu to ubližovat, a ten tatínek, a že mu nechají umřít nějakou nemoc. A tím se teda může jako nějakým způsobem verifikovat tady to pravidlo, jakože funguje pro ten altruismus u lidí. Taktéž se můžeme podívat, jestli v té postreprodukční ženy, tyčky, která je teda jako evoluční záhada, proč by měl vehikl, který už teda má mluvou potenciální fitness, že už nemůže plodit vlastní děti, proč existuje. Není jednodušší, aby, nevím, třeba, aby tu babičku snědli její vnuci, měli z toho nějakou hodnotu, nebo aby se rozpadla, nebo aby to tělo měla takové, že se rozpadne v 50. Protože to něco stojí, živiny by mohla dát do svých dětí. A jedna teda z hypotéz říká, že ty babičky, ty postreprodukční ženy, pomáhaly s výchovou těm svým vlastním potomkům. Ptáku je to poměrně běžný jev, ne teda babičky, ale helpři. To znamená, že děti zůstanou v tom hnízdě rodičů a pomáhají rodičům vyvádět jejich další a další potomky. Takže takhle si můžeme třeba vysvětlit ten fenomén, proč. Babičky. No a fafafíni, to jsou muži, kteří mají nějakým způsobem poškozené pohlavní orgány a pomáhají svým sestrám spolu potomky, staráním o děti. A ještě poslední poznámka, ta není na slajdu, že myslím, že ano, v páté nebo v šesté kapitole, takže to se vám dává, tak zmíněno do okyn z toho, že ve společnostech, kde je nejistý otec jako velmi, kde je teda ta míra promiskuity obrovská, přece by bylo hrubě velmi iracionální investovat do potomstva. A ta adaptací by bylo starat se o ty děti hodně málo, a když už tak jsem tam pomoct dětem své sestry, protože u ní prostě víte, jako, že když si cítíte matku, tak víte, že je vaše příbuzná. A máte naprostou jistotu, že ty děti jsou z pohledu genů jejich, než teda děti své ženy, takže a to i kulturní antropologie nějakým způsobem potvrdí, že v takových kulturách muži jako pomáhají těm svým dětem své sestry, protože tam je ta jistota naprosto. No a ještě teda, abych tam nějaké další ty zajímavé historiky, které si pamatujete, tak když si vzpomenete na své prarodiče, tak
tam máte tatínka, tatínka, maminku tatínka, no tak, babičku z tatínkové strany, dědečka z tatínkové strany, maminku z tatínkové strany, maminku z maminčiny strany, no a to začíná malo. Tady jste vy, tady máte matku, tady máte otce, a tady je babička, dědeček, kterého člověka z těchto čtyř jste měli nejradši, babičku z maminčiny strany, dědečka z maminčiny strany, babičku z tatínkovy strany, dědečka z tatínkovy strany, koho, pokud teda byli naživu a neměli jste nějaký konflikt a tak, tak obecně měli jste rádi z babičky nebo dědečky. Správno, ano, přesně, ta je ta odpověď, co jste měli všichni určitě na mysli. A teď jako to nejvíc cynické vysvětlení, tak kde je přece největší jistota, že jo? Tak tady je nejistota, že ten tatínek je váš, tady je naprostá jistota, že jste maminky. No, že vaše maminka je dědečka, tak tam je taky nejistota. A naprostá jistota, že jste babičky. Tady by mělo být to největší pokrevní pouto. Ale může to mít spoustu sociálních, jako je uži, a samozřejmě starší paní právě podle té hypotézy se starají o ty děti spíš než třeba dědečky a tak a tak a tak. Ale může to být taky jedna z možných jako instancí, kde se pokusíme verifikovat tady tohle pravidlo pro ten příbuzenský pojistus. A vy jste si všichni mysleli, že to byla ta babička z maminčiny strany, nebo aspoň stejně nejradši. Nebo nesouhlasí někdo? To je ta výjimka právě, jak tam byl ten slide s těmi Lannistery, jo, tak nechci říct. Ale že, jako, samozřejmě, že lidi jsou natolik jako pestří a zajímaví, že jsou tam výjimky. A pokud jste měli dobré vztahy se všema, tak to je úplně nejkrásnější a všichni vám můžeme jenom závidět. No a pokud tady jsme, máme ještě čas, máme ještě 10 nebo 20 minut, tak to nějak spíšně. Skoro u konce. U recipročního altruismu, tak vlastně tam ten altruismus, že byste něco ztráceli, v posledku jde o mutualismus, že to přináší výhody vám i těm druhým a dochází ke hře s nenulovým součtem, to jsme si také řekli. A koncept tolerované krádeže, o které bude řeč příště, když se budeme mluvit o šimpanzích, tak když jsem zmiňoval toho mamuta, respektive slona, kterého nemůžete sníst celého, tak tolerovaná krádež znamená, že si necháte ukrát něco, co jste si jako nalovili, protože ty náklady na obranu toho mamuta, co jste zabili, jsou větší než to maso, kterým jste předspáni a nepotřebujete ho. Takže ta ochota sdílet, ochota k altruismu, mohla být nejenom to, jakože ty efekty změněné, ale může to být tady ten mutualism, o kterém byla řeč, ale tahle tolerovaná krádež a ten altruismus může být i s, nepatří, i s živočichy, kteří jsou zcela nepříbuzní. Samozřejmě všichni živočichové jsou v nějakém smyslu příbuzní, ale mezi tady těma čističema a čistějíma rybama je to příbuznost malinkatá. A tady ty ryby by mohly tyhle malé sežrát, ale tyhle ryby jim sežerou nějaké ty ektoparazity. A dochází vlastně k nějakému tomu biologickému trhu, kdy si tady tyhle ty vybírají tyhle ty čističe. A vybírání jsou takový čističi, kteří jsou známi tím, že žerou ektoparazity, ale nežerou maso. Takže tímhle jsou selektováni takový čističi, kteří neškodí těm čistěným. Což je vlastně příklad toho individuálního výběru a vlastně nedná se takový jako altruismus v tom smyslu, že byste měli nějaké ztráty, ale je to nějaký mutualismus, který přináší jako oběma, no, přináší očekávání. Tady u těchto malých rybiček budu očistěn, nebudu se jenom. Ale u těch u lidí, což jsme my, skoro okolností, tak je fenomén, který třeba nemáme mezi živočichy, a ten se jmenuje moralistické trestání. Co to znamená? Představte si, že
jste matka a účastníte se experimentu. Určitě experimentátor dá vašemu dítěti banány a nějaký jiný člověk ty banány tomu vašemu dítěti nějak sebere pomocí nějaké páčky. A vy můžete zmáčknout taky páku a ty banány se ztratí. To znamená, ten, co ukradl banány vašemu dítěti, bude potrestán. Udělali byste to? Samozřejmě, že ano. Že pokud někdo ukradne vašemu dítěti něco a je zlý, tak ho potrestáte. Malé děti, co chodí do školky, když jim předvedete divadýlko z maňásky, jak jeden maňás, jak sebe, něco druhého maňáskovi, tak to dítě udělá fucku u maňáskovi a je zlé na něho. Co udělá v této roli šimpanz? Co udělá šimpanzí matka? Nic, je to úplně jedno. Ta prostě tmí. A takže aspektem té naší morálky není pouze to, že těm druhým pomáháme, operujeme s nimi, ale taky to, že jim činíme zlo, že je trestáme a jim ubližujeme. Že máme nějaký, že máme férovost a ty očekávání. A samozřejmě, jak udržet tu spolupráci tím, že se zavedou tresty. Když řekneme, že každý bude dávat do kasičky peníze každý měsíc, no tak ta platební morálka klesá, ale když řekneme, když se splatba opozdí, dáme vám 10%, tak se udrží platební morálka. To víme. A tedy pokud chceme, aby tady ten silný altruismus držel, tak musíme tady předpokládat teda ty nízké náklady na trestání, protože ti lidi se budou navzájem rozpoznávat, že budou žít spolu, komunikovat, to všechno to jsou ty podmínky, ve kterých teda že naši předkové primáti a my teda snažíme taky. Ale na vesnici to funguje dobře, pokud je lidí málo, v těch velkou městech si musíme k tomu způsobit, vymyslet si policii, aby dávala bůtičky a otáčela se zády a občas někoho pítila. Ale určitě je to lepší s policií, než bez. Tak, a teď ještě taky samozřejmě můžete říct, že to je důsledek té skupinové selekce, že ti jednotlivci, kteří teda drží spolu v těch skupinách soupeří, tak se navzájem trestají, když dochází teda k těm konfliktům mezi skupinami. To berete příklady s těma dvěma indiánskými meny. A toto všechno by mohlo dát vyvstat našim prosociálním emocím, které tedy souvisí s tím morálním fenoménem, aniž bychom říkali, že nějaké jednání patří do morálního diskurzu a jiné nepatří. To je ta vina, stup svědomí, férovost. No a pokud teda chceme to všechno nějak uvěřit, tak pokud teda nebudeme mít budku jako stroje času, tak musíme mít nějaké experimenty, protože pokud nebudeme mít metodu, jakým způsobem ty naše hypotézy nebo výsledky našich teorií ověřovat, tak to bude, nevím co, krásná literatura, ale ne věda, to společenská věda. Buď to můžou třeba lidé skrze kultury řešit různé myšlenkové experimenty, kde teda budou hypotetická morální dilemata, skutečná morální dilemata, můžeme se třeba jim vzít sliny a zjistit jejich příbuznost nebo přítomnost, kterých genů způsobuje, že se třeba více dělí, nebo dělá se to tak, že prostě jdete do vězení a zjistíte, které geny mají v sobě ty psychopati. I vám ty geny stejně dát musí, takže on se to špatně zkoumá, protože která vláda vám dá peníze, abyste zkoumali psychopatu. Že? Musíte říct, že zkoumáte právě morální jednání. Nebo třeba hrát s lidmi kooperační hry, nebo používat magnetickou rezonanci, abyste zjistili nějaké proximální příčiny, co a jak se děje. A právě to můžeme testovat na tom vězňově dilematu, o kterém byla řeč. A poslední věc ještě, kterou bych chtěl ukázat, že se může fixovat, je taková jako strategie, která je teda přebíjena vždycky tou silnější, jsou ty hrdlička jestřáby, kteří teda byli taky v těch kapitolách předpokládám, že ano, výborně. Takže to nemusím dlouho vysvětlovat, ale
a dojde k nějakému ekvilibriu, kde se teda jako ty dvě strategie, jedna teda vidět, že je ten jestřáb, který vždycky přebije tu hrdličku, ale často v té populaci dojde k tomu, že tam budou nějaké hrdličky. Můžete si to snadno spočítat, že když víte, že jestřáb se jestřábem se poperou, oba budou mít ztrátu, když jestřáb potká holubici, bude mít 10, dvě holubice se pěkně podělí o tu potravu, dva, z jestřábu dostane nic a teď se ptáme, co máme matici, kolik bude jednotlivých holubic, protože ten intuitivní pohled řekne, no tak to je jasné, že jo, jestřáby prostě žerou holubice, populace bude splnit jestřábu, ale ne. Když tam budou sami jestřáby, tak se budou potkávat navzájem a budou se navzájem si ubližovat. Takže zase bude ubývat těch jestřábů a malá skupinka holubic úspěšně kolonizovala tu populaci. Můžete si to představit, samozřejmě lidi nejsou holubice a jestřáby, ale lidi jsou normální a psychopati. Kolik máme v populaci psychopatů? 4%? Pravděpodobně méně. Pravděpodobně. To záleží, že dneska se tomu říká jako porucha osobnosti. U malých dětí se tomu ani nesmí říkat, že jsou psychopati, když už někoho zabili 10 let. Ale že je to zase spektrum, kdo se kam zařadí, jako každý index a tak. Ale můžeme se to třeba vysvětlit tak, že skutečně vidíte, že my jako populace holubic, těch pooperujících mělých lidí, takhle úspěšně invadována malým počtem a i těch psychopatů. Ale nemůže být zase víc, protože taková společnost by se rozpadla, že tam už slovo nic neznamenalo, zákon, bavit to zkáza. Jak to vyřešíte? Úplně jednoduše rovnicí. Víme, že kdyby jedna je součet, což je P plus Q, frekvence holubic a jestřábů. Teď doplníme tady ty zisky z té výplatní matice, kdy tedy zisky holubic budou stejné jako zisky jestřábů. Dáme ta rovnováha a zjistíme, jaké je P. To je nějakých 38,5%, má být holubic, zbytek jestřábů. To je triviální, tady nemusíme to počítat. Každopádně jsem chtěl ukázat, že zase máme metodu, jak můžeme ověřovat nějaké určité předpovědi, když si to právě převedeme tady na stabilní strategie, kdy se udrží zdánlivě inferiorní přístup k řešení problémů toho holubice jako hlubík. No, když bychom si každý mysleli, že musí to být tady jedna hlata. To je všechno. A teď máme ještě nějakých 10-15 minut. Máme 10 minut spožití. Pardon? Máme 10 minut spožití, končíme práce. Fál? Fál? Ale, tak v tom případě po přednášce, což je teďka po přednášce. A ještě jsem chtěl zadat úkol na češtinu, což je třeba, je to dohromady 56 stran, ale chtěl bych, abychom 6x5 minut strávili s referováním, takže kdybych mohl mít 6 dobrovolníků a každý z nich by měl kolem 10 stran se připravit a k tomu 5 minut zhrnout. Jsou to takové malinkaté podkapitolky od DeVa, což je primatolog, z tady té knížky, kterou vám pošlu, část z ní pouze pro studijní účely. A jsou to takové jako anekdoty, kdy se ty opičky chovají v sobě hezky a z toho odvozuje, že jako už ti šimpanzi jsou v podstatě morální bytosti a že my máme to dobré jádro od nich. A chtěl bych 6 lidí a každý by měl teda maximálně 10 stran textu, jak jsem tady rozdělil, a příští hodinu by 5 minut referoval a tím by si splnil tu povinnost jakože na referál. A pokud všeho byste nenašli ty lidi, no tak bych to zreferoval já, ale myslím, že se určitě najdou. A se vedu pětku. A to je... Fladíšek pětce. To bude pětce. Doufám. Ano, prosím. Brás. A čtvrky ještě? Ano. Ano, tak ty se poprosím. Už tak jsem to druhé zběřil. Ano, takže ještě jedničku. Nemohte vůbec. Ano, Adam, jednička. A šestku, to je nejvíc upovídaná věc, tam není žádná biologie. To je taková jakože filozofická rozvaha na závěr, začínající
Menciem, jako konfuciánským myslitelem a končí to Mozartem. Jakože nějaký filozof, co byste chtěl vzít, tím myslím, že já. Míša, dobře. Tak jo, já jsem si stejně ty jména zapsal nějaké důvě. Každopádně, no, pošlu vám to všem, je to 60 stran. Když si to rozdělíte třeba na dvě večery, tak díl než hodinu a půl vám to trvat nebude. A i kdybyste se učili na tu zkoušku nebo neměli čas, tak stejně to budete mít u té odpoledne. Jo? Jo. Tak jo. Tak čau.